Čau lidi, tady Jakub Destroy, tam vás u nového videa ze hry GTA Online a minule jsme tady měli Hasta la vista bez háčka, jste mi tam někdo psali a tentokrát jste si přáli sumo, takže tady mám sumo společně s Javem a Gamerem. Čau kluci. Čau. A tohle je nějaký remix sumo, takže by tady možná mělo být něco navíc. Remix. Zajímavý mapy. Freestylo. Jo, my musíme do té zóny. Do safe zóny. Jo, už rozumím. OK, a tady odsud se ještě musíme odhodit asi. OK, teďka už to červená. Možná nám to potom změní místo. Ano, málo by to změnit město. To je hustý, kámo. Je to Mike, jo, kde to je? Tam to je. To je dobrý tohle. Dobře, co to tady zkoušíš? Jo, presně toto jsme hrali a my jsme to hrali na týmy. No jasný, a tak tady jsme ve třech, takže máme každý vlastní tým. A teďka, OK, ale timer je tady taky, takže pokud se nevyhodíme tady z těch. Ty hlavně musíš být, my musíme někoho vyhodit. Jo počkej! To je jako zrudlo, ale ten střed není rudej. To je zvlášť, to nevím proč rudý. Ty javouši. Podle mě je vždycky nejnebezpečnější ta cesta do toho kruhu. Ano. Gamer, ty jsem tě nabral brutálně. Ale bylo to k ničemu, no. Počkej. Lololo. Ne. Jak jsme s toho všichni vyjeli. Kámo, tak tohle bylo zatím nejtěsnější, dá se říct kolo, okej. Okay. Ne, dobrý. Ty jak zajel do prostředka. Okej. Okay. What's next? To už je dál, no, kluci. Ano. Počkej, to je malinký už. LOL. Aha, ono se to asi zmenšuje, kamaráde. Já jak takticky čekám venku. Ne. Je kráso. Dobrý. Až ti z toho bouchl mikrofon, kámo, jak jsi zařval v tom výbuchu. Ty mi ho dostal, kámo, hrozně. Ale to som ja sám sebe uhodol, ja som... Počkaj, toto bola moja chyba, lebo ja som už čakal, že sa prepne nová táto. Jo. A ja už som pomaličky bol vyštartovaný. Toto som si ja sám prehral. Poď. No, teď sme sa pomazlili a... Tady sme to zahrali trošku safe cestou, bych řekl. A to podľa mňa bude ešte menší. Jasne, že to bude. Ono veľmi dobre to je fakt, že keď máš 2 a 2. Ohohohoho. Ja som brzdil, bráško. Tak počkej, ale... Ože, kámo, toto bola sekunda. To bolo tesný, no. Ej! Počkej! Dobre. Aj on už je celkem málo času aj na tom přemístění. On už to zrychluje. Já už mám celkem jako rozbitý auto, bych aj řekl. To je ještě menší jak předtím. Ne. Jo, je ne, tam. Ne. Kámo. Ty židáku. Však počkej. Počkej teďka na dalším kroužku. Jo, asi počkám. Mám pocit, že teraz to sa ukončí. Kdo z koho? Oj. To je ještě menší jak předtím. Ty kráso, já jsem myslel, že mě dá, že jeliko si jel dopředu a dozadu, ale... Taky, hej, tak no, to je poslední, Gamer, to je poslední tohle. Máš fakt silnou zpátečku. Ako je, že to je poslední? Protože je 19 sekund. A to je úplnej střed tohle. A tady můžeme být dva dle mého. Jo? No, ale podle mě se začne zmenšovat ještě víc. Jseš venku! Yes! Kámo, tohle mě mega baví, tohle je super. Jo. Tohle je Brian, pecka. Toto je dobré, no. Jo, skvělý. Jo. Super.
Ver to pozitivně, je to len hra. OK lidi, máme tady druhou mapu, teďka tady jsme teda ve větších autech. A ještě bych vám chtěl říct, pokud se vám tohle video líbí, tak tam určitě pleskněte like. A pokud jste na kanále nový, tak určitě budu moc rád, když zakliknete odběr a zvoneček. A klidně mi zase dejte vědět do komentářů, jakou mapu, mod, prostě co byste od nás chtěli zase příště vidět společně. A teďka, kluci, tady ta mapa je taková jako otevřená velká, co? Není to takový, že byste tady dalo moc spadnout? Myslím si, že ten začátek bude takovej klidnější. Ale máš zase silné auto. Ty kraso. Mě že baví hodně. Ježíš, to kdyby si umřel, teď tak by to bylo vtipný, to jo. Pozbejně toto auto. Jo počkej, ono se to tady otvírá, tady jsou díry. OK, už to chápu, I got it. Protože podle mě každý kolo tady zmiznou ty čtverečky určité barvy. Au, dobrý. Tak se tady poteplíme pěkně. Jsem zvědavý, jaká teďka zmizne barva. OK. Nevím, jaká zmizela, ale změnilo se to. Tady je nějaká děura vlevo. Jo, jo. Já bych to zkusil. Au! Má to pomalejší rozjezd tady to auto, ale odhazuje nás to víc než tam s těma předtím. Pojď, pojď! Dobrý, dobrý, dobrý. Byla blbost, já jsem se chtěl napřed rozjet proti vám, ale nakonec. To bylo možná horší. Ou, pozor! Hele, tady máme díru! Gamer, to bylo těsný, to bylo těsný. Já bohu se toho tady nebojí, ten tady kličkuje ještě aj. Ty krásu, ale ten toho času... Tady to auto, jak je pomalejší, tak už to není úplně na chvilku. Ne, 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 pořád toho času je dost. Jo? Oh, jak jsi to zkusil, ty. Tak borci, ale teďka si myslím, že už to bude natěsno. Ty auta, jak jsou větší, jo? Tak teď už to bude mazec. To tady... Tak ten největší se tam nevejde, takže javo. Já myslím, že... Tady neskončíme úplně na konci, jako jak jsme se tam vešli obouma autama. Ne, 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 ne. Uf. Cože? Kámo, já jsem tam zacouval na poslední chvíli, já jsem vás chtěl odhodit, ale... Fum, ale já mi to se stálo. Divím, že nikdo nevybouch teda. Já taky, už to bylo malinký. No tady se tři nevejdeme, jako. Ne, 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 ne. NE! Yes. Ty jste zmeci! Já jsem napřed vás chtěl blokovat, abyste mě vytlačili zároveň spolu. Nemáš nás blokovat. Pravidlo silnějších. OK, OK. A zkušenějších a... Co jsi to řekl? Zkušenějších? No a být váma, tak se soustředím teďka. Chtěl jsem říct, že... A zkušenej... Zkušenější. Počkej. Jako co to tady, tady nějaký teaming, tady se mi to úplně nelíbí jako. My hráme na jistotu. Tady byl teaming, normálně mě vyšoupnout ven a teďka i tady telíte spolu. Tak musíme to video udělat trošku napínavý, ne? Nesmíš vyhrát furt. O, pozor, pozor, pozor. A kde, to má rychlejší. Jak ho vytlačil na poslední chvíli. Ty krásu. Ach jo. To bylo roztomilý. No vyhrávají růžový jako. Vyhrávají růžový prostě. Kdo bude růžový další kolo, tak si myslím, že vyhraje celou mapu. Ou, to je taková temná mapa, kluci. No pojď. Jsem zvědav, co nás tady bude čekat. Rozbiju vás. Co to je tam ty sloupy? Podbalové bránky. Jak je to auto malý? Já to bych si mohl oddálit, tak jsem neviděl, kde jsou díry. To je škoda, že... To je, počkej, to je to auto, co lítá, ne? To je škoda, že tady nemůžem lítat, daj. Jo, nabouráme do jama. No uvidíme, jestli Javo obhájí růžovou barvu.
Tak jo, ale hej, ale tady se taky bude něco dít, ne? Tady se taky ta mapa bude určitě něčím měnit. Asi hej. Ale jako vůbec netuším, tahle co... Tahle mapa je nějaká obyčejná moc. Jenom vypadá zajímavě. Já si myslím, že zmizí ty obrovský čtverce, co jsou na té... té. A vůbec bych se nedivil, kdyby bylo něco s tou bránou, co tam je. Tady je nuda, Jakube. Tady je oťukáváníčko ze začátku, jak jsou velký ty. Jakube, to je ruda. Jimřej. Počkej, jak... O! Už jsem to viděl, jak to zmizelo. To nebude nuda, kamaráde. Řekneme si, jak bude za chvilku malej... malej prostor. Přesně jsem čekal, že to mě nabouráte. Tady byla mezera zase. O, další. No počkej, ale tady to celý projet na ten čas. Jo, to dáš ještě, to dáš. Jimřej, ne! Ne. Počkej, javo, ne? Já jsem myslel, že javo pojede rychle. Dobrý, nakonec. O, to tě stýkámo! Co? Ty jsi tomu teďka unikl úplně. Ale vůbec co děláš, jak se děláš ještě 5 vteřin. Ne, ty jsi tam byl úplně na krajíčku, já jsem myslel, že buchneš už. Kámo, tak teď si myslím, že to začíná javo. Ten moment. Ano. To objíždí takticky nějak z boku. O. Kámo, tak někdy to auto odletí a někdy to úplně... Ty jsi malem proletěl do té džoury tam. On nás chtěl trefit, no. OK, tady to bylo klidnější než předtím. Pojď. Jak tam takticky nikdo nejede první. Vidím, že už tam je. Já si tady zajedu za tebou. A javo, hele. Javo. Dobrý. Kámo. Jakoby ale toto, kdyby jsme dali někdy třeba ve 4 nebo v 5, tak to by bylo brutálnější. Tady v těch malých zónách. Javo zase to bere úplně jinou tma. O, červená. O, oh, tak to bylo tak, že jsme se tam vlezli naraz. Tady už někdo vypadne. Tady jako už to začíná být do nervy. Tady už to pomalu není fyzicky možné, aby bylo tolik kluků v jedné bublině. Nevím, přestává se mi to líbit, no. Tak to já mu dal takticky, dobře. Počkej, jako to jsi dělal dobře, no. To ti musím nechat tohle. Komu, já nevím, jestli to stihnu. Ale já se že... No nevím, ten čas už jede rychlejš. Ne, to vždycky stihneš k tomu dojet. To by tě někdo musel třeba tak dvakrát otočit, já minimálně. Já jsem tam zastavil totiž na chvilku. A oba dva vybouchnete, ne? Ty krásu, co? Tebe to vzalo? Co jsi myslel, tyjo, že už jsem tě měl? Musíš být možná víc jak půlkou, ano, no. Ano, musíš mít větší půlku vonku. Okej. Okay. Vevnitř. Jo, jako by venku, aby bouchl. Vevnitř, aby přežil. Jo, to jo. Kámo, to je poslední. Tohle jde ještě přežít, jako ve dvou. No, já nevím, podle mě to vezme toho, kdo je tam. Podle mě to vezme toho, kdo je tam víc. No vidíš, hele koukej, oba přežijete, jak nic. Oh, elimination! Počkej, kamu? Tam bude skôr asi. Kamu, co? Ne, že v tom máte zůstat. Ne, já si myslím, že to tam bude první, ne? Ne, ono se to podle mě bude zmenšovat, bude se to zmenšovat. Ono se to pak bude zmenšovat, no. Za 13 se to, javo. Kamu, ne? Růžový vyhrávaj, tak musíš to, musíš obhájit, musíš javo. Musíš obhájit barvu, javo. Kámo, už se to zmenšuje. Javo, opovaž se prohrát, ruším odběr. Ne, to počkej, jak jsi mě začal tahat teď. Dobře, javo, správně, ukaž se, jako chlap. Kámo. Javo? Kámo.
Javo, seš víc venku. Já vím! Ne. Já už to nevidím ani pořádně. No. Jo! Javo, já jsem obehnul, ale nemohl jsem nějako. Kámo, já jsem teďka hodně tryhardil, musím říct. Já jak jsem viděl Elimination, tak si říkám, tak to musím. Ale dobrý to bylo, tohle mě bavilo. Jako, představa, že tohle dáme ve 4 nebo v 5, tak to myslím, že bude hustý. To by bylo šílený, no. To bychom vypadávali třeba po třetí bublině, si myslím už. Nicméně lidi, pro dnešní to bude všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte ten like. Zaklikněte si ten odběr a zvoneček, určitě zavítejte i na kanály kluků, protože jsme tam točili, nebo jsme tam streamovali, tak určitě koukněte třeba u Gamery na záznam, u Java by měly být deadliny. A pro dnešní video to bude všechno, uvidíme se příště, mějte se hezky a čau. Mějte se, čau.